Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Adama Malíka, brankáře GBL a zároveň trenéra brankářů, asistenta trenéra tohohle týmu, tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání a jsem rád, že jsem tady a jestli můžeme popovídat o fotbale. Podcast Fotbal Praha. Jak se ocitne golman, který byl trenérem golmanů v profi fotbale ve druhé lize v Táborsku ještě na podzim, na GBLích? Tak vlastně ona to byla delší cesta do GBL. Já jsem do nějakých 26 jsem hrál po divizích. Vlastně odešel jsem z juniorky z Mladé Boleslavy a pak už to byly jenom divize. Celkově jak už v Praze nebo ve středních Čechách. A náhoda to byla, protože slovo dalo slovo, kdy já jsem bydlel v Kých a chodil jsem do zastávky U Srubu, což je vlastně přímo v Ekbelích a je to restaurace Tomáše Haňáka, který je i manažerem vlastně jako GBL a my se známe z minulosti, kdy táta chytal druhou ligu za Čáslav a hráli vlastně spolu. A takže jak jsem se tam objevil, tak jsme si začali povídat, on jak se máš, kde hraješ, tohle. Jak už jsem tam pak chodil... Ty jako to vzniklo u piva, teda. Jo, jak už jsem tam chodil častěji, tak říká, hele, a nechtěl bys jít jako k nám, já tady teďka ve Kbelí se o něco jako snažíme, ten tým prostě jde směrem jako kupředu, i do tým mládeže tady šlapem a tak dále. A já v tu dobu říkám, hele, Tome, to asi jako ne, teď takový ty velký oči, když člověk říká, tak já hraju tu divizi, tak jsem jako pak jako dobrý, tak proč bych tady chodil do nějaký B třídy, protože v tu dobu ještě vlastně oni hráli B třídu. Říkám, to nedává absolutně jako smysl a ještě to nastavení fotbalové bylo jako hodně a ještě dotáhnu nějakým způsobem toho tátu, když člověk už věděl, že ten sen se mu jako zdaluje, ale říkal jsem ne, prostě ještě bych chtěl tu divizi a třeba ještě tu ČFL zkusit a teda, že taky růžový brýle v nějakých věcech, když to vemu zpětně. A pak vlastně vznikla situace toho, kdy já jsem byl v Poříčanech a v Poříčanech to úplně jako nefungovalo, to si pojďme říct na rovinu. Sice jako divize ano, ale co se týká toho klubu, co se týká těch věcí, jak tam byly nastavený, co se týká nějakých jako finanční stránky toho klubu a co se týká těch hráčů, tak to nebylo úplně ideální. To prostředí je prostě vesnický. Jo, nemám proti tomu úplně nic, ale za celou dobu, co jsem tam byl, tak to hřiště bylo takový, dokoliv tam přijel, tak byl naštvaný, protože si ani ten fotbal nebyl schopný zahrát. Za prvý to tam skákalo, za druhý to bylo maličký, prostě to takový to zmenšený vesnický hřiště, kde si ten fotbal fakt jako nezahraješ. Takže jsi šel na další pivo k zastávce U Srubu a tam už teda po nějaký době si kejvnul. Jo, a ještě tam se udály jako věci, kdy vlastně člověk, co má na starosti tam ten fotbal, už starší pán, tak bral ty hráče, jak kdyby byli jich nějaký pracovní jako nástroj. Stará škola byl takhle nějakým způsobem jako nastavený, všechno postavený jako na slibu a nějakou dobu asi všichni z těch nižších jakoby soutěží, ať už beru divizi, kraj a třídu, tak známe, jak to jakoby funguje, nějaký příslib a tedy. A pak to úplně nemusí dopadnout. Tam, kde to dopadne, tak je to super, je potřeba si toho vážit, ale tam, kde pak ten problém je, tak to není úplně fajn a řeší to určitě celý jakoby tým. Chodí různý tamtamy a tak dále. A potom už to vygradovalo tím, já jsem zrovna byl pryč, protože jsem byl na svatbě nejlepšího kamaráda Daniela Kozmy, vlastně, co hraje za Duklu. Tak jsme byli na svatbě a nebyl jsem na tom daném zápase a tam kluci, kterým byly nějaký finance přislíbený, dlužený a tak dále, tak už se prostě naštvali a nenastoupili do zápasu. V divizi. A už prostě jakoby nepřišli, což já teď zpětně můžu říct, že to ve finále chápu, nejsem schopný říct, kdybych v té situaci tam byl, jestli bych to táhnul takhle s nima, anebo zůstal, ale v tom jim nastavení v tu danou jakoby chvíli, jak jsem tam nebyl, tak pak všichni, a co ty teda taky končíš, nebo jako zůstáváš a tedy, říkám, no ne, tak já jako
chci zůstat, chci prostě dokončit, dokončit tu sezonu, prostě s nějakou zvyženou hlavou, neutíká bez boje, viděl jsem, že jiný golman tam úplně jako není a chceš to jako zachránit, nechceš prostě, když nějaký čas jsem tam taky strávil, já nevím, jestli jsem tam byl 3-4 sezony a nechceš prostě říct, hele, tak to já jdu jako taky a úplně to jako zabalit, i když jsem viděl, že ty finance prostě jako asi nedostanu nebo nebudu a teda říkám, tak to prostě nějak jako dotáhneme, takže se to jako, to byla hodně jako splácaná pak sezona, plácáš to i tím, že malý jako městečko, no to není městečko, jako vesnice v podstatě, že jo, a chodí s tebou kluci z Bčka, který předtím hráli nějaký jakoby okres, tak jako to může mít úroveň, když pak tamhle jdeš na nějaký výlet, už nevím, co to bylo úplně za zápasy, ale vezmeme si, že jdem třeba do Letohradu, do Vysokého Mýta, když prostě s klukama, který v životě takovouhle soutěž jako nehráli, tak je to prostě znát. A tam se sestoupilo výsledkově teda nakonec? Tam se sestoupilo, začal se hrát jako kraje, já už jsem věděl, že tam nebudu chtít bejt, ale nevěděl jsem, co nějakým způsobem jako dál. A jsem koukal, že tady byl Kuba Pospíšil, tak v době, kdy trénoval, my se známe jako i osobně, byli jsme spolu na nějaký dovolený a tak dále. A tak říkal, jdu vlastně do Královic, že by potřeboval golmana. Tak jsem tam šel a nějakým způsobem jsme se potom nedohodli, kdy to asi pro mě nebylo úplně tak jako zajímavý a do toho furt vlastně ten Tomáš, tak co a pojď k nám a tohle a postoupili vlastně z té B třídy do A třídy. No a pak říkám, tyjo, co tady budu jako vymýšlet, teďka se to nepotkává, že bych měl nějakou jako nabídku, že by o mě někdo slyšel, věděl tohle a abych se sám někam jako aktivně spal, říkám, to úplně jako nechci. No tak říkám, hele, tak to pojďme zkusit, pojďme to udělat na půl roku. A do toho ještě stoupila ta finanční stránka věci, kdy najednou za mě chtěli Poříčany prostě přestupovou částku, což když já jsem tam přicházel, tak to bylo udělané tak, že přichází za nula, budeš odcházet za nula, kam budeš jakoby chtít, což další... Ale bez podepsaného papíru. Tak další domluva, která byla prostě jako porušená, že jo, do toho nezaplacený cesták a tak dále. Takže tohle mě mrzí, když pak někdo něco jakoby slíbí a není to toho schopnej dostat, ale už je to země jako pryč. Ale... Takže těch byli museli vykoupit ještě? Takže mě byli ještě museli vykoupit. A jsem za to Tomášovi hrozně rád, protože byla to pro mě i taková situace, takový zlomový moment asi v té jako kariéře, když se o tom můžeme tak bavit, tak najednou člověk si říká, proč to vlastně jako dělám, proč to jako hraju, když ani nikdo není schopný jakoby ocenit tu práci toho člověka, kdy po práci třeba náročnější sedne do auta, jede hodinu prostě do Poříčan, tam hodinu a půl trénuje, podmínkách, jaký tam prostě byly, takže jako strašný umělý osvětlení, nic, večer, že jo, teďka tam dva reflektory, seš u strany jako hřiště, říkám... Jste připarkovali auta, rozsvítili jste. A říkám, co já tady jako ve finále vymýšlím. No a pak ani není schopný nikdo jakoby docenit, říkáš, proč to jako budu dělat, proč ten fotbal ve finále budu hrát, proč se radši nebudu věnovat té práci, takže tam to byl pro mě takový zlomový moment. To bylo v létě 2022, takže dva roky dozadu. 2022. A pak vlastně Tomáš říká, hele, tak pojď prostě sem, uvidíš po tom půl roce, jestli to bude dávat smysl, nebude a tak dále, tak taky přijdeš jako do nižší soutěže s nějakým očekáváním, že jsi na něco jakoby zvyklý, jsi zvyklý na nějakou kvalitu a to. Ale jestli mi to něco dalo, tak si myslím, že mi to dalo ten klid a tu chuť zase jakoby pracovat, ale pracovat jako jiným způsobem, že už tolik neřešíš jako sebe jako člověka, že jo, chci být prostě nejúspěšnější a nejlepší a chci tohle to a máš jako potřebu se třeba s někým porovnávat, ale spíš už to bereš tak, že chceš pomoct těm klukům kolem, protože si taky něco v tom fotbale zažil, těch klubů jsem prostřídal jakoby x a bereš to tak, že OK, tak jsem tady teďka, abych celkově tomu klubu pomohl, ale zároveň ten klub pomáhá mě. Vy jste zároveň byli domluvený na té trenéřině rovnou od začátku? On to po mně chtěl, já jsem se na to nejdřív moc jako netvářil, říkal jsem, jo, v čase to můžeme asi rozběhnout a tedy. Pak to teda mělo obrovský dozvuk s těma malýma brankářima, protože taky nebyli nikým jakoby vedený, nikdo jim tu péči jako nedával a tak dále. A najednou
tě to začne úplně bavit jakoby jinak a začneš cítit, že si tě někdo váží, že jsou ty lidi rádi, že tam seš, ať už ty fanoušci nebo ty lidi kolem toho týmu, kolem toho klubu, protože jako Kbely jsou obrovský rodinný klub a není to nic jako s nadsázkou, kolikrát mi přijde, že spoustu klubů si říká, jsme jako rodinný a tohleto, což může být, ale tady to fakt cítíš, tady prostě jenom přijdeš do té kabiny, přijdeš prostě mezi ty lidi po zápase, po sezení prostě v tom srubu, kde dorazí fanoušci, dorazí ty lidi, kteří na tom pracují a tak dále. A to tě úplně hřeje, to tě jako baví najednou úplně jinak, až se nám jako některý smějou, že to strašně jako prožíváme, nebo tohleto, ale my máme takový nastavení jako vnitřní Champions League prostě, no. A kolik tam trávíš teda ty času? Tam děláš trenéra, zároveň tam hraješ? Nějaký čas, jo. S tou prací je to těžší skloubit, ale když to vemu, tak máme tréninky úterý, čtvrtek, pátek. Pátky jsou takový, že někdy se povede, nepovede, i vzhledem k tomu, jestli hraješ sobota, neděle, tak je to tomu samozřejmě přizpůsobený. V té přípravě jsme jeli pondělky, kdy já nebo jeden vlastně od spoluhráčů, od panírků, kluci panírkovi, všichni vědějí, že jo. A tak taťka, tak ten měl taky na starosti nějaký tréninky kondičního charakteru, nějaký protahovačky, posilovačky a tyhle věci, tak to jsme v přípravě jakoby drželi takhle, no. Podcast Fotbal Praha. A teda ty jsi trénoval v tom Táborsku na podzim, golmany, a to si teda utnul a teď se to jmenuješ fakt těch Belích? Tak ono, kdybych to měl probrat asi jako celý, tak opravdu za poslední roky byl ten život takový hodně různorodý a hodně barevný. Vlastně, což je dobře, ne? Je to dobře, ale někdy už potřebuješ takový ten jako určitý klid a vidět to, kam patříš. A to mě třeba v tom fotbale jako hrozně chybělo, že pak už jsem ani nevěděl, kam jako patřím, někam jako dojíždíš, co si budem, nějaký soutěží, něco za to prostě vyinkasuješ tohle, ale jako ve finále je to vnitřně absolutně jako nenaplně. Tak teď jsi trošku jako doma, teda jestli tak cítím. Tak teďka pro mě to je opravdu věřím, že možná je nějaká finální jako adresa, protože mě zajímá ten klub jako takový, není to o tom, že bych tam jenom docházel, že tam musím docházet, ale chci, aby ten klub rost, celkově pro ten klub se dělá hodně, co se týká, jak už Tomáš Haniak, brácha Martin Haniak jako trenér, prostě taky je to hobík, není to žádný jako velký trenér, který by prošel nějakýma velkýma zkušenostma, ale zase to, co on dělá, jak je schopný všechny jakoby navnadit, obepsat ty kluky, prostě starat se o ten tým, nejenom po té stránce toho tréninku, ale spíš i po té jako lidský stránce, tak za mě taky jsem tohle moc jako nezažil, že máš prostě trenéra, dobrý, tak tady budem hrát tohle, nebo takový dlouhý trénink, pak už ten zájem nebyl třeba jako takovej, no. Kbely pošilhávají po přeboru, tak může se ti ten sen třeba i znova ty divize splnit v Kbelích? Hele, dobrá otázka, bavili jsme se o tom i s Tomem upřímně, když jsem jakoby přicházel, protože jeho sen to je, on se tím úplně netají. Já si myslím, že je tam ještě hodně práce a aby třeba tohle někdy cestou bylo. Ale ve finále jako proč ne? Neříkám, že teď je to tím prvotním cílem je prostě postoupit do přeboru a pak uvidíme, jak se bude dařit dál. Je potřeba pořád na tom pracovat a té práce je tam opravdu hodně, ale když se kolikrát podíváš, jaký týmy tu divizi jakoby hrajou a z jakých poměrů a podmínek, tak to si myslím, že tady máme i trošku třeba výhodu v tom, jak to v tom klubu jakoby funguje, hlavně i co se týká mládeže, jo. V Poříčanech žádná mládež, jako dejme tomu, něco tam jako bylo, ale spíš tam nic nebylo. A to si myslím, že je jako bolest hodně klubů. A tady v roce 2014 vlastně bylo nějakých 20 mládežníků a dva trenéři. A teďka máme rok 2024, takže to je 10 let. A máme tam nějakých 200 kluků a 32 trenérů. Takže to je taky vidět, že se tam udělalo velký kus práce. Tam to má starosti Vítě Mrkvička a
teďka Eva Haňáková vlastně, císařovna fotbalu. Takže tyhle lidi, kteří tam pak jsou, tak jsou prostě silní a ty zkušenosti mají a myslím si, že to je dobrým směrem, no. Už jsi několikrát zmínil svýho tátu, ten vlastně chytal, živil se fotbalem, byl ve druhý lize, myslím, že nejvíc, tak ty si v té době vrost po jeho boku, tak byl to ten největší tvůj vzor vždycky? Hele, je to určitě největší vzor, asi není úplně takovým tajemstvím, že ho mám vytetovanýho na srdci, nebo na srdci, no na srdci vlastně tady, tady na tomhle místě. A vždycky to pro mě opravdu byl vzor, ať už v tom jakoby životě, ať už v tom fotbalovém nebo v tom osobním. Ale na druhou stranu, a on sám to moc dobře ví, neměl jsem to s ním vůbec v tom dětství jednoduchý, protože jakmile je někdo tvůj jakoby vzor, tak bereš všechny jeho nějaký jako rady, výtky, cokoliv, tak si bereš jako hodně k srdci. A takhle jsme to přesně měli spolu, kdy táta je takovej zabejčenej a bylo to s ním složitý, protože to nebyl úplně ten, který by pochválil, jako pochvalu jsem od něj zažil jako fakt párkrát. A spíš to byly vždycky, neříkám, že nebyly konstruktivní, určitě vždycky to byla ta konstruktivní kritika, akorát, že řečená tak, že v určitém věku si to nejsi schopný úplně jako zpracovat a nějakým způsobem pochopit. Kdy třeba, dám příklad, jsme hráli, bylo nám třeba 10, tak kluci v týmu po zápase, tak všichni říčí, jo, super, ty seš dobrý a tohle jsi měl to. A já přišel k tomu tátovi a ten mi začal říkat, špatná rozehrávka, že jo, tady musíš dřív na zem tohle a už o toho jakoby detailu a ty chceš jenom slyšet od toho táty, hele, super, byl jsi jako dobrý, potřebuješ slyšet jako něco jiného. A takže jsem to měl v tomhle složitější, pak ještě někdy v dorostu, když už jsem byl v dorostu boleslavským, tak zrovna jsem schytal tátu jako trenéra golmanů, protože tam tenkrát jako působil a to bylo hodně náročný období, no. Jsme se byli schopni se na tréninku spolu jako fakt dohádat, protože ty nároky na mě měl prostě větší, nebo i já jsem to tak cítil v tom tréninku a kolikrát prostě mě vyhodil z toho tréninku, pak se mnou nemluvil, nebyla večeře a takovýhle jako věci, jo. Takže jsme spolu trošku bojovali, já byl taky celkem jako seeker, takže to nebylo úplně jednoduchý. A on asi úplně nechtěl, aby si hned jako od malička chytal. Nechtěl, on mi to normálně zakazoval, ale přesně jak člověk si dal do hlavy, že prostě vzor a prostě táta pro mě vždycky byl jako pozice číslo jedna, co udělal táta, tak bylo jako svatý. A i se mi hrozně líbilo, jak, že to mám asi nejvíc hlavě v té Čáslavě, jak ho všichni jako obdivovali, jak ty lidi, jak ty spoluhráči, jak ten tým, jak držel prostě v té ose toho týmu, když vycházejí nějaký články, tak já to úplně hltal, že jo, byl jsem z toho úplně vyřízený a pak říkám, chci být jako táta, protože se o něm píše, ty lidi ho mají prostě rádi a tohle. To bylo pro mě i to, že říkám jo a líbí se mi, jak prostě skočí a teďka chytí ten gol a všichni jako fanděj a říkám, to bych chtěl taky. Takže to byl takový ten první moment, když jsem si řekl, ne, já chci být jako po tátovi, jako golman. A on věděl, že jsem se nevydal jednoduchou cestou, protože nejsme úplně velký. Táta měl nějakých 183, 2, myslím, něco takového. Myslím, že jste bojovali s konkurencí, která byla po pár centíáků víc. A já mám nějakých 184 až 5, dejme tomu. Takže věděl, že pro nás jako s touhle vejškou na pozici toho golmana by se s tím mohl jakoby živit. Ne, že by to nešlo, určitě to jde. Ikerka si asi roka dokázal, že jo, s jakou vejškou, ale je to určitě ta složitější cesta, protože ten trend vysokého velkého golmana, který ti pomůže při centrovaných balonech, který má vyšší rozsah nebo větší rozsah na té čáře při nějakém zákroku a zacpeš v podstatě víc toho prostoru,
prostoru v té bráně, tak, tak máš vždycky jako výhodu. No. A ještě vždycky v ročníku, jak jsem šel v Boleslavě ročníkem, tak vždycky jsem měl k sobě kluka o hlavu většího, že jo, tak ono to bylo taky složitější. No. No a neměl jsi teda někdy v hlavě, že táta měl pravdu, že se toho neměl chodit jako do té brankařiny, nebo s tom někdy ale to jako, nevámalo? Jako zpětně musím říct, že třeba by to cestou jako bylo a třeba to mohlo být jiný, ale v tom životě na třeba prostě nehraješ, musíš se postavit k tomu, co je teď a tady a já jsem ve finále asi rád za to, jak to je a nějakým způsobem bylo. Stejně už s tím nic a neměl jsi období, kdy jsi chtěl jako zahodit ty rukavice, jako bylo nějaký takovýhle. Ale jo, tak taky byly nějaký těžký. Když je táta trénoval. No, tak to jsem je zahazoval každý trénink. Já jsem cítil vždycky, že jsou kladený ty velký jako nároky na mě od toho táty a někdy pro mě bylo těžké se s tím úplně jako popasovat a pak už i samozřejmě, když jsem hrál ten chlapský fotbal, tak ještě možnost videa, že jo, krásná věc, ale já jsem viděl, že jsem dohrál zápas, že jsme jeli tam někam, budu jmenovat třeba do Vysokého Mýta nebo něco takového, prostě nějakou dálku, že jako jedeš. A táta měli třeba taky zápas někde, ale prostě šel večír a pustil si ten můj zápas a mi do zprávy napsal, co se mu tam nelíbilo, co bylo špatně a rozebral mi prostě ten výkon a zase myslel to dobře, ale prostě od toho táty to bereš jinak, než kdyby to byl fakt jako tvůj trenér. Jako. A úplně ty začátky nemusel to teda úplně tajit, jakože jdeš na trénink jako golman, nebylo to nějaký tajemství ne, s mámou spíš? To ne, jako v tom mě pak zas jako nechal bejt, ale já už ani si nespomínám, já si myslím, jsem od začátku prostě říkal, jo, jsem jako golman a tedy, že tam byly i nějaké věci, že ze mě jako chtěl udělat hráč, ale já jsem se prostě sekl, řekl jsem, ne, nechci, prostě já jako v bráně a jako neexistuje. Podcast Fotbal Praha. Už v 15 letech si začal s trénováním, nebo si minimálně začal někoho vést. Dokonce jsem někde čet, že i tím, že jsi jedináček, že možná i to jo, si jo. Měl jako trošku, jestli chtěl ty sourozence, tak opravdu už 15 si byl jako i mentálně na to připravený, že někoho povedeš. Ale nevím ve finále, jestli mentálně. Ale spíš jsem měl přesně rád tu energii, tu dětskou jako energii, kdy toho bráchu nemáš, vždycky jsem ho chtěl, vyrůstal jsem prostě sám, takovýho bráchu jsem našel právě v tom Danielovi, protože on je zase z velké rodiny, já kolikrát přišel domů z té školy a nikdo doma nebyl, táta třeba někde na tréninku nebo něco měl, máma dlouho v práci, tenkrát dělal taky na klubu v Mladý Boleslavě vlastně, takže jsem tam najednou nikoho jakoby neměl a chtěl jsem cítit, co to je mít toho bráchu a nějakou tu větší rodinu, takže jsem vždycky vyhledával toho Daniela, který tam měl staršího bráchu a starší segru a byli jsme tam tak nějak jako pospolu a to mi ve finále vyhovovalo, takže to byla taková moje druhá rodina, takový ten určitý jako útěk mezi ty prostě lidi, kde se furt něco děje, že tam není úplně ten klid. A teďka jsem trošku spolknul to, na co se ptal. No ne, mě zajímalo vlastně, jak ti vůbec došlo, že v 15 jdeš někoho trénovat. Říkáš, že to je ta energie, jasně mezi váma, a tak si teda postupně sbíral zkušenosti, až přišla profesionální nabídka od Jirky Jaroší. Ale ve finále zase jsem to viděl u toho táty, protože jsme se o tom i bavili, táta taky trénoval, že ho hrál, trénoval taky od nějakého mladšího věku, ne teda takovýhleho, ale tam se i naskytla ta možnost, kdy jsme měli vlastně v dorostu maséra a on taky trénoval děti a scháněl jako asistenty. A to byly úplně ty 2007, což je taky vtipný, kdy teď už to bylo vlastně dospělý kluci. Vlastně 7 let, takže já jsem začínal trénovat a byly to takový ty první krůčky. A ono docela v Boleslavi to takhle funguje, že pak ty jako dorostenci, protože to jsme byli první rok jako v dorostu, tak jsme prostě dotrénovali trénink a šli jsme na ten trénink. S těma jako klukama a tak to nemáš jako o fotbale ve finále v tu chvíli, máš to po nějaký koordinaci, máš to prostě jenom o tom je do toho vtáhnout. Takže to byly první krůčky a pak jsme vlastně jsem tam byl já, Daniel Kozma a Jirka Kateřina, který vlastně hraje v Táborsku, což jsou pak takový paradoxy, který se v tom životě potkávají. Tak my tři jsme vlastně byli jako asistenti u toho týmu a pak jsme s tím ročníkem rostl až do nějakých
teď těžko odhadovat, jestli nám bylo 18, 19, takový 3-4 roky jsme s těma klukama byli, myslím si, že spíš 3. A rostli jsme s nima, posouvali je dál, jezdili na ty turnaje a tedy a u toho fotbalu jsme byli taky furt, takže nás to bavilo a i na to začneš koukat trošku jinak. Já si myslím, že i v tomhle jsem, že mi to pomohlo v tom trošku jakoby dospět. Já jsem dlouho takový jako dětský v tom chápání nějaký zodpovědnosti, nějakého jakoby fotbalu a tak dále. A jak najednou dostaneš ty malý kluky jako na zodpovědnost a opravdu vidíš, jak oni rostou a posouvají se, tak na to taky začneš nahlížet prostě jakoby jinak a tu zodpovědnost si tak přirozeně do sebe víc jako vštípí, bych řekl. Vyvíjel jsi se jako trenér golmanů teda a ten zlom přišel další s Jirkou Jarošíkem, je to tak? Ale potom jsem ještě vlastně po odmaturování jsem se odstěhoval do Prahy a šel jsem trénovat na Spartu a tam jsem byl jenom jako asistent, tam jsem neměl na starosti golmany a potom mě vlastně oslovil táta, což už zase nevím, jestli to bylo za 2 roky, jasně, nebo to, že by potřeboval trenéra golmanů k žákům jako do Boleslavy, jenom myslím, že to bylo jednou, dvakrát týdně. Takže jsem začal jezdit tam, už jsem byl v Praze, ale tam jsem si vždycky přijel, udělal jsem si tam to pondělí, úterý, prostě tréninky odpoledne a Jirku Jarošíka vlastně znám z licence, jsme spolu dělali Bčko a potom, jak já jsem trénoval děti na Spartě, tak on tam měl stáž vlastně u toho, u B týmu, no, tenkrát to byla možná ještě juniorka, tak u juniorky tam měl stáž, takže jsme se pak spolu docela zkámošili, jsme si šli třeba zacvičit, tohle byli jsme v kontaktu a byla to taková zvláštní jako nabídka, si pamatuju jak teďka, on byl covid a nehrál se náš fotbal, že jo, najednou jako pro fotbalistu nehraješ fotbal, jsi zvyklý na tom hřišti být, to jsem byl vlastně v Poříčanech, ale hrál jsem jenom profesionální soutěže a strašně ti to chybí a ještě, jestli si každý jako vzpomene, jak ten covid ve finále byl, tak si chtěl kontakt s těma lidma, chtěl ses jako hejbat, měl jsi to jako zamezovaný a tedy. A najednou mi zavolal s touhletou jako nabídkou a já říkám, ty jako jdu, že jo. Zruším moje práci a jdu, protože mi chyběl ten fotbal. A co jsi dělal za práci tehdy? Hele, já dělám od nějakých 22 key accounta, takže jsem byl akorát v jiný firmě a pak říkám, hele, tohle se neodmítá. Tohle se prostě neodmítá, jdu si to zkusit. Probírali jsme to samozřejmě i s tátou, protože teď už to, co jsme se bavili před chvíli, ty vody jsou takový jako vyčeřený a už ho mám fakt jako toho parťáka, toho kámoše, kdy on už taky pochopil tu moji cestu a spíš se už jako podporujem, že jsme si tyhle věci jako vyříkali. On ví, že ta výchova mohla být jako jinačí, ale taky už to nezměníš, takže se těší na vnoučata, tak uvidíme, kdy to přijde. Já na to moc nepostýkám v tuhle chvíli. Chápu. Podcast Fotbal Praha. Ústí nad Labem si neodmít, naopak si přijal teda možnost být trenér brankařů ve druhé lize, v tehdy hrál Ústí druhou ligu, tak byla to dobrá zkušenost, bylo to dobře, že to přijmul? Hele, bylo to super, zase mi to otevřelo jakoby oči a prostě chceš zažít takovouhle zkušenost, kdy vidíš, co ty, protože do té druhé ligy byl taky cíl se třeba jako dostat, že jo, člověk se tam nikdy nepodíval, viděl to z jiný prostě perspektivy, z jiný role. A když jsem na začátku přišel vlastně do toho Ústí, tak tam byl těžký teda respekt, protože si vím, že mě bylo nějakých, nechci úplně dopočítat, ale asi 25 mi mohlo být, 26. A měl jsem tam Mariana Tvrdoně, což byl 9-4, jsem 9-5, takže frér o rok starší. Teď v Plzni. A teď v Plzni. Byl tam David Němec, vlastně, myslím, že David je 9-9 nebo 2000, nejsem si jistý, a ten teďka chytá právě v Ústí, tu třetí ligu. Takže jsem tam měl tyhle dva kluky
a ve finále jsem byl tak jako k ním a Jirka říká, ne, já chci prostě mladýho trenéra jako v pohodě, já vím, že ty tréninky máš jako dobrý, protože jsme se fakt o tom fotbale vždycky jako bavili a chci tady někoho, komu můžu prostě důvěřovat, někoho mladýho, kdo vím, že ho to bude bavit a bude prostě fungovat. A v ostatních věcích tady máš mě, ty jenom prostě servis pro golmany a bude to prostě v pohodě, ty kluci jsou prostě super, takže oni tě jako podrží a to, což byla pravda. Já když jsem přišel, tak fakt jsem z toho byl takový trošku, říkám, co já jim tady teďka budu jako vysvětlovat nebo tohle, ale vzal jsem to úplně z jiného konce. Když jsem tam byl ten první den, tak jsem si zavolal k sobě a říkám, hele, já nejsem žádný trenér golmanů, vůbec mě tak jako neberte. Já jsem tady pro vás parťák, já jsem tady pro vás spíš ten jakoby pomocník, ten, kdo vám udělá komfort, cokoliv se mnou můžete konzultovat, ale absolutně prostě cokoliv, ať už z toho osobního života, nebo prostě z toho, samozřejmě z toho fotbalového. Když budete chtít tady se mnou prostě zůstat, budete chtít nějaký věci navíc, ať už centry, střely, cokoliv, stačí prostě říct, chci mít s váma prostě ten kamarádský vztah. Samozřejmě, ať tam je nějaký vzájemný prostě respekt a úcta jako ze všech stran. A ono to ve finále fungovalo, protože najednou já jsem neměl potřebu po nich šlapat, oni šlapat sami jako po sobě, protože taky věděli, že nechtějí být jenom druhý lize, chtějí se prostě jakoby posunout, tu ambici měli, takže jsme spolupracovali a já jsem se zase nesnažil jim to nějak jako ulehčovat, s nima nic nedělat nebo to, ale prostě když máš stejný cíl, že se chceš nějakým způsobem jako posunout oni chtějí, tak tím to máš jako ujednodušený. A mluvil jsi do toho, kdo bude chytat z nich? Hele, tam to bylo jako daný, že jo, jako Maroš zrovna v téhle sezóně byl úplně jako odstřelený a byla to fakt osa týmu a taky to pak potvrdil ten postup nebo ten přestup do té Plzně. Takže tam mu nebylo nic moc jako co vytknout. To byl už jako hotovej golman, který mu fakt už můžeš udělat jenom ten komfort, postarat se o něj, aby se cítil dobře a to, v čem se necítil komfortně, tak na tom jakoby zapracovat. Takže tam už to není o tom, že budeš něco předělávat nebo jakoby měnit. Jak pokračovala dál tvoje kariéra trenéra, teda brankářů, jak dlouho si v Ústí vydržel a kam šla cesta dál? Hele, byl jsem tam vlastně ten půl rok, to byl ten podzim covidí s Jirkou. On pak vlastně šel do toho NK Celje. Slovinsko, myslím. Jo, do Slovenska. Tak na to Slovinsko odjel a teď já říkám, tak co bude jako se mnou, že jo? Vzal si mě sem jako Jirka, tak co se bude jako dít. Tak pak jsem dostal informaci, že novým trenérem bude David Jarolím. A tak říkám, no, tak si asi veme nějakého svého trenéra golmanů nebo to. No a napsal mi, aby jsme se potkali, aby jsme se sešli. My jsme o sobě trošku věděli taky. Byl v té Boleslavi, že jo, bráchu Lukáše znám jako taky, takže jsme se tak nějak jako znali a nikdy jsme spolu jako pracovně nepřišli jako do styku. A tak jsme si sedli, řekli jsme si, že to zkusíme takhle jakoby spolu, že teda bych chtěl, abych pokračoval normálně na jaře a jak už si tam vytvoříš i vazby s těma klukama a tedy, tak jsem řekl, jo, tak zase vyzkouším jinýho trenéra, jiný náhled prostě na tu věc a tak dále. Takže jsem tam byl ještě pod Davidem a to bylo vlastně to jaro a pak po jaře jsem skončil a nahradil mě Arda Blažek, no. Mm-hmm. A ty jsi teda směřoval už do Táborska, nebo ještě tam bylo něco? Tam potom jsem začal zase v obchodní jako činnost. Já jsem i se přihlásil na áčkovou licenci. Tam jsem se dostal, ale tím, jak jsem skončil vlastně v tom Ústí, tak říkám, hele, taky jako proč teďka budu dělat zase povinnou té práci a uvidíme, jestli se něco jako potká, beru to jako zkušenost, jsem za ní vděčný. A do toho promluvil i ten covid vlastně tím, že už se zase rozjížděly soutěže, že jo. Takže jsem začal chytat zase konečně. Takže jsem zase konečně začal chytat a říkáš si,
OK, bylo to super, bylo to jakoby dobrodružství, bavilo mě to, my jsme měli krásný, krásný výsledky v tom musí, vlastně potom podzimu jsme byli, nevím, jestli v top 4, už si to taky tolik jako nepamatuju a na popu toho vlastně ten Jirka odešel, dostal tu dobrou nabídku a s mladýma klukama, který neměl z tolik zkušeností, takže fakt jako s ne tak silným týmem spojený nějakých velkých men si udělal docela výsledek. A potom přesně jak už ten covid jako opadával a už se rozjížděly ty klasické soutěže, tak říkám jako tady v nějakých těch 25-26 bejt bez toho fotbalu a jít už jenom cestou toho jakoby trénování se mi ještě jako nechtělo a v tu dobu jsem vlastně byl ještě v té divizi, říkám, tak je to prostě jako škoda. Je to škoda a tak pojedu prostě dál ještě ten fotbal a k tomu tu svoji práci. No, no kdy se teda objevilo Táborsko a možnost být zase ve druhé lize? No, je to zajímavé, že se to vždycky objeví, když člověk si řeší nějakou svoji životní situaci a pak se, že třeba v práci něco jako špatně nebo takovouhle životní situaci myslím a najednou se objeví nějaká takováhle možnost a je to pro tebe jako dvakrát tolik lákavý. Tak to využiješ, tak takovýhle nabídky odmítnout jako těžký, když ten fotbal prostě miluješ. Jo? To víme asi jako každý, pak si tam musíš trošku porovnat, co teda dává větší smysl nebo menší smysl, ale vždycky je to výzva, která je jako soutěživá, je pro tebe prostě zajímavá, když jsi tak jako nastavený. Podcast Fotbal Praha. Jak přišla vlastně nabídka do druhé ligy do Táborska, protože to je zase návrat k profi fotbalu. No, jak se to poskládalo? Tam vlastně Jirka Jarošík dal tip Romanovi Nádvorníkovi, že se mnou byl spokojený, vlastně že jsem byl v Ústí a zase Roman Nádvorník znal tátu z nějakého předešlého působení, protože on taky působil snad v Mladé Boleslavě jako trenér, ale on tam byl s Dušanem Uhrynem. Ne, on tam byl. No. To je asi jedno pro náš příběh. Zajímavý jméno českého fotbalu s Pulpitem. Jo, tak tam byl právě s Martinem Pulpitem a tak se mi ozval, říká tady, hej, Roman Nádvorník, aby se s tebou chtěl jakoby potkat a pobavit se jako o roli trenéra brankářů jako do Táborska, to tak mě to docela zaskočilo, protože to taky nebylo nic jako připravovaného, nevěděl jsem, že mi vůbec jako bude volat, nevěděl jsem, odkud tam mě vzal číslo, tak jsme to začali nějakým způsobem řešit, potkali jsme se a Roman mi dal vlastně jako nabídku a máš dva dny na to si to jako rozmyslet. No tak zase probíral jsem to s tátou z jedné strany do druhé, tak pak nakonec jsem na to kejvnul a vlastně minulej rok jsem nastoupil do přípravy. No. Ale tam už nepůsobíš, takže tam přišla nějaká změna. Tam už nepůsobím, protože jsem na vlastní žádost po podzimu dal jakoby výpověď, protože jsem dostal pracovní nabídku zase v obchodní a byla pro mě tak zajímavá, že tam už jsem nemohl říct ne a řekl jsem si, že už zase půjdu cestou toho v obchodu, protože upřímně a vnímám to tak, že jak můžu trénovat jako druhou ligu, můžu dělat trenéra golmanů druhé lize, ale je to nějaký můj asi strop. Bylo by hodně práce zatím, abych třeba tu ligu mohl trénovat. Ve finále je tam 16 týmů, je tam 16 volných míst, některý jsou zdublovaný. Zase vidím to ze zkušenosti vlastního táty, který působil v Mladé Boleslavi dlouhodobě jako trenér golmanů u Ačka. Teďka byl vlastně taky ukončený, že jo, do té datové schránky, jakože takový vtipný příběh, kdy děláš tam nějakou dobu a přijde to do datové schránky. Ale to byl s Markem Kuličem, jo? Byl tam vlastně s Márou Kuličem, s Pavlem Medinským a v tomhle týmu, kdy
nejdřív s Pavlem Hovtychem, ale pak se Pavel Hovtych vlastně prohodil s tím Márou, že jo, a myslím si, že ten tým dostal jako zajímavý vítr, hráli dobře, ale asi ty výsledky teda nebyly tak uspokojivý, jak by být měli, takže byli odejti. Jim jako přišlo do datový schránky, že končí. Schránky, no. Ne osobně, ale takhle. Ne osobně, no. Jako nikdo s nikým osobně jako nemluvil. Zajímavý. Přišlo prostě do datavky, takže teď už zpětně je to takový spíš jako úsměvný, ale... To se těch blík nestane asi. To asi ne, no. Ale bylo by to taky úsměvný. Podcast Fotbal Praha. A teď teda máš normálně zase tu svoji práci a věnuješ se jako trenér a jako hráč k Belým dostat je tak, třeba do té divize, kam by se střel. To je třeba další věc. Je třeba další věc, jak jsi říkal, co mě i vedlo k tomu třeba v tom táborsku jakoby skončit, tak ve finále mě i ty kbely jako chyběly, protože já jsem si zase přišel, že toho fotbalu dělám až moc. Mm-hmm. A ve finále trénuješ jako golmany, staráš se hlavně o ně, aby oni všechno měli, aby měli servis. Zase jsem tam potkal super kluky Daniela Kerla a hlavně Martina Pastornického, se kterým jsme za ten podzim, už nevím, jak to bylo číselně, ale jestli jsme udělali 7-8 čistých mm-hmm. Což jako v druhé lize je slušný. A opouštět to bylo taky těžký, kdy Táborsko prostě hraješ do třetího místa, Táborsko, se kterým se úplně nepočítalo, takže víš, že si jako utrhuješ takovej jako úspěch trošku jako od pusy. Ale cítil jsem spíš, že potřebuju zase jako byl upřímně, jako finančně být trošku někde jinde, protože když jezdíš z Prahy do Táborska, tak neříkám, že máš nějaký špatný plat, ale pořád jezdíš z Prahy, kde platíš nějaký pronájem a tak dále, je to prostě čas, do toho přišla i přítelkyně a tohle a teď najednou nemáš čas zase jako přišla na ní. Přišla ve špatný době prostě. A přišla ve špatný době. A máš jenom jako, seš v tom fotbalu, že jo? Vytýkáš i to, doufám, trošku. No, ale přijel jsem prostě z Táborska a teďka jsem věděl, že jdu na trénink jako s Belama a najednou jsem neměl prostě tu energii, kterou bych potřeboval mít. Protože celý dopoledne strávíš tam, neřešíš jakoby nic jiného a jak už ten fotbal je jako tvojí vlastně prací a máš ho jako den o denně a nepřemýšlíš nad něčím jiným, tak najednou sem si chodíš jako odpočinout, ale ty se ani neodpočineš, protože už toho fotbalu máš taky jako plný kecky a cítil jsem, že ten podzim jsem tam tak jako byl a ve finále nebyl, takže klobouk dolů, jak to kluci i zvládli a bylo vidět, že jsem zas tak potřeba nebyl, ale pak přišlo tohle rozhodnutí a zase si to na jaře teďka strašně užívám, když jsem zase jako nastavený, motivovaný, prostě být zápas od zápasu lepší a lepší. Myslím si, že se to projevilo i na těch výkonech, nebo já osobně to takhle cítím, přece jenom za ty všechny zápasy, co byly doteď a máme 4 zápasy dokonce, tak jsem vlastně dostal 3 góly, nevím, kolik tam bylo těch čistých kon, to už jako nepřepočítávám, a teďka jsem dostal 3 góly s Raptorama, no, takže jsem dostal 3 góly vlastně za Jero, 3 góly s Raptorama, dostal jsem jich 6. A... Ale přebor tě láká určitě, ne? Přebor mě láká, já když jsem i přicházel a seděli jsme s tím Tomášem a já jsem mu řekl, hele Tome, jako super, teďka se postoupili z té B3 do A3, tak jaký je tvůj cíl, já nechci hrát jako dlouhodobě A3, já nejsem tak úplně jako nastavený, tak já nevím, jestli se to tam nějakým způsobem jako potká, nebo pak budu muset jít zase někam jinam a já už zase nechci moc chodit jinam, abych zase nový lidi a tohle, ale už chci někam patřit. Já už chci prostě někde cítit to, že to je můj klub a že tam prostě patřím, že ty lidi jsou se mnou spokojení, jsou prostě rádi a to teď tady jako dostávám, protože teďka na zápase s Raptorem bylo 550 lidí v A3, jako v jaký A3 tohle jako zažiješ, jo, a fanoušci, který opravdu fandějí, i když děti, prostě mládežníci, co tam jako hrajou, ale jako nabíjí tě to a po zápase za tebou ty
ty děti jdou a prostě plácají si s tebou a tohle. A jsi aspoň trošku zpátky ty čásle, kdy jsi sedoval tátu a oni plácali. Tak, přesně tak. Jako musím říct, že tohle se mi přesně, přesně jako vrátilo, kdy taky v té Čáslavě jako ten malý kluk jsem tam běhal po tom hřišti a po té kabině a zažíval s nima ty oslavy, kdy vlastně z té divize postoupili až do té ligy, kterou následně prodali, prodali Slovácku. Já jsem tam běhal jako malý sapar vždycky v tom postupovém, postupovém tričku. Byl s nima v kabině na ta nějaká šampaňský a tyhle ty blbosti, no. Na rovinu. Trošku odběhne od fotbalu, protože jsem tady četl vlastně ten program, kde jsi s Patrikem Zlotuchinem, s tím velkým kamarádem a trošku i bráškou, který jsi teda konečně našel. Tak píšete tady o nějakých pár těch dokonce zdemolovaných taxících, tak umí to být hodně divoký. Umí to být divoký. Já si myslím, že každý fotbalista asi umí být divoký, když někdo se tváří, že mí někdo víc, ale když se to pak, když je ta dobrá energie a když je ta nálada po zápase nebo nějaký zápisní rozlučka, tak to umí být divoký, no. Tady za tím taxíkem, teda kde vypadlo i okno a nebyly tam opěrky, tak to bylo co? No, to bylo v Poříčanech, a to vlastně přišli kluci, kluci vlastně od Jirky Kabila, takže v této partě jsme byli takový trošku jako divočejší. A byl to tak, tohle byl přesně ten rozebraný taxík na zápisném, kdy byly velký emoce a bylo hodně alkoholu, takže jsme po cestě rozebrali taxík, vystoupili jsme a pak jsme zapadli někam jako do baru, no. A světla jste mu nevzali, abyste měli to osvětlení na tom hřišti konečně. Světla jsme nevzali, ale když si na to vzpomenu, tak jako ten taxikář nekoukal moc jako spokojeně. Tak dostal nějaký peníze navíc a byl asi rád, že jsme aspoň vystoupili z toho auta, no. A ty 25. narozeniny a bílej kámen, tam máte nějaký jako podobizny, že už tam nemůžete vstoupit? Ne, tam zatím vstup jako je, možná už nějaký prostě jsou taky jako zapomenutý, ale dlouho jsem tam nebyl. Já jsem tam možná od té doby ve finále nebyl, takže to můžu teďka vyzkoušet v létě, jestli mě tam pustí. A oslavy postupů, teda máme se na co těšit, tak taxikáři nemají vyjíždět. No, jako to bych doporučil, že když tohle vyjde, tak kolem Bell bych úplně jako neposílal a uvidíme, jak to bude velký, případně když to bude, protože nechci úplně přeskakovat. Rozumím. Teďka se nám to trošku jako povedlo, už jsme jako počítali, že zápas od postupu a nakonec už to není zápas a je to zase úplně jinak. Ta matematika je pak taková tvrdá, když prohraješ s druhým týmem. Vlastně. S druhým týmem a byl vlastně fakt tu jednu výhru od postupu a najednou prostě ze 4 zápasů musíš udělat 7 bodů a jinak se necháš jako přeskočit, takže byl to takový tvrdý zápas pro nás. No. No já každopádně budu přát, aby to dopadlo, aby opravdu Kbelík se slavil ten postup, aby ty si s nima zažil třeba i tu divizi a ještě jednou děkuji, že jsi přišel. Věřím v to, děkuju. Podcast Fotbal Praha.